Ahoj, zdraví tě DJ Lucky Boy. Po úspěšném prvním ročníku Festival Friendly Fest jsme se s městem Frenštát pod Radoštěm rozhodli, že pro nás připravíme druhý ročník, který bude mnohem nabitější, mnohem větší a vy už teď se máte na co těšit. Jdeme se na to podívat. Vítáme tě u nového videa. Dneska po dlouhé době tady máme Evo, protože konečně nám přišly díly na to, aby jsme mohli začít upgradem Eva. Dneska začneme podvozkem. My jsme, nikdy jsem takový podvozek ještě neměl a chtěl jsem to vyzkoušet a bavili jsme se s klukama z Dayshopu, že to zkusíme. Objednali jsme na Evo jednu z nejvyšších řád BC Racing, protože my buď používáme takhle ty low budget podvozky, okolo 6 až 12 tisíc korun. Pak máme takové ty střední, co jsou buď BCčka nebo ISCčka, ale spousta lidí vždycky říká, kup si pořádný podvozek a poznáš rozdíl. Samozřejmě těch podvozků je ještě spousta jiných a dražších a ještě mnohem kvalitnějších, ale to je prostě 100 tisíc plus a to už je docela dost. Takže jsme se rozhodli takovou vyšší střední cestou, takže jsme zkusili tenhle BC Racing. Je to přímo na Evo a uvidíme, jak moc velký rozdíl tam bude oproti sériovému podvozku. Myslím, že tam bude dost razantní. Musíme vyzkoušet vůbec, jak se to nastavuje, protože s tím vůbec neumíme. A co se mi líbí, tak se to dá nastavovat i jakoby jak odklon, jakoby nahnutí kola takhle, tak i takhle, což je husté. Ale vůbec nevíme zatím, jak to udělat, budeme se někomu zavolat, budeme to muset vyzkoušet. Krom toho jsme objednali ještě stabilizátory Whiteline, které jsou vlastně tuhostně nastavitelné. Standardní Stabik má jenom jedno nastavení a obyčejnou kost, ale Whiteline jsou pevnější, hrubší, mají tady tři tuhosti. Jsou k tomu takové nastavitelné kosti. Takže tam dáme i Stabiky, protože já jsem tomu sám nevěřil, ale Stabiky dělají fakt jako mrdu. A uvidíme, jestli to bude poznat i na Evu. Teďka ten jeden přední stabík byl vypojený a chovalo se to otřesně, jakože otřesně. Takže uvidíme, ono se teda koukne vlastně jako celý kit na vaše auto. Takže pokud chcete, můžete kouknout na Race Shopu, dáte se na sekci Whiteline a vyskočí vám tam buď to jakoby zvlášť ty stabíky, nebo zvlášť kosti, anebo jako celý set. Já jsem zastance tohoto kupovat vždycky v setu, za prvé to vyjde líp a za druhé je to prostě naspecifikované tak, jak to má být. I vlastně EBC ta brzdy třeba, oni mají taky, buď si koupíte všecko zvlášť, anebo si koupíte přímo ty kity už nachystané na jednu. Jinak mám ještě nějaké krabice. To asi budeme to měnit dneska, když ty světla asi možná můžeme teoreticky, že to zhodíme všechno. Uvidíme. Já bych to šel projet a pak bych začal fázi 2, protože jsem se rozhodl, že tím, že sedmičkové narazníky je totálně unreal sehnat už nové a rozbitý, pobouchaný stojí třeba 20 000 korun a to jsem říkal, že mi přijde jako dost penízku, tak jsme se rozhodli, že kompletně moje Evo 7 přeskládáme na Evo 9. Objednali jsme kompletně originál díly, všecko originál Mitsubishi. Máme tady vlastně všechny hříšky a všechny věci. Přímo originál z Mitsubishi. Přeskládáme to vlastně na devítkový look. Plus jsme i polakovali interiér. Nechci s tím moc hýbat, jen kouško. Polakovali jsme i interiér do černého lesku. Ještě na to přijde PPF-ko, ať je to ochráněno od Patrika. Křídlo se polakovalo, střecha půjde do černé a plus to máme ještě devítkové lipo a spoustu věcí. Narazníky už jsou v lakovně, takže na ně budeme teďka čekat, ale objednali jsme fakt všechno originál Mitsubishi, protože jsem nechtěl, aby to bylo nějaká druhou výroba nebo něco. Přece jenom je to Evo, originál světla, černým vnitřkem devítkové. Jediné, co jsem neměnil a nechtěl jsem to nakonec, tak nechali jsme originál sedmičkové lampy, protože tamty jsou trošku uštíplé. Rozhodl jsem se, že necháme klasiky červené.
Devítkové černé jsou pěkné, vám je ukážu, my je tu máme. Ale nevím, zhodli jsme se na tom, že na té červené to třeba vypadá jak takový tuzing. Ale na žluťákovi třeba, ukážem si to, jak ona. Tady krom toho, že máme vlastně bodykit od Murena Carbon, tak ten narazník bude stejný. Akorát bude mít trošku menší ty ploutvičky. Ale na té žluté mi třeba to černé světlo nepřijde takové tuzingové. Klidně pište do komentářů, co si myslíte, jestli černé nebo červené světla. Tyhle jsem dostal za super penízky od jednoho klučiny na Instagramu, takže jsem si je nechal jako erární, kdyby náhodou. Ale objednali jsme úplně zase funglovky nové z Mitsubishi, aby to auto bylo fakt jak cukřík, takže si je necháme schované. Ale pište mi do komentů, jestli černé nebo červené, co je za vás lepší. Já bych na žluťáka dal černé. Mně se to líbí skrze to, že ta černá, jakoby tady toho je hodně, víš? A je to takové, trošku to rozbije ty linky, ta červená. Červená na červené je úplně boží. Co ty, Hanži, myslíš? Myslím, že by tam měly být nějaké světlo. Nějaké? Nějaké. Takže je to jedno. Na to by se líbí ty černé nebo červené? Na žluťákovi mi přijdou dobré ty černé. Mně se líbí ty červené. Mně taky. Fakt? Mm-hmm. Tak uvidíme, co řeknu ještě ostatní. Takže nás čeká spousta změn, v tomhle videu si uděláme stabíky a podvozek a zkusíme si to možná, my to zatím neumíme, ale máme tu váhy na rozvážení auta a zkusíme si to zvážit, to Evo, a podívat se, jak to funguje, protože vlastně vy si rozvážíte každou část auta pomocí tlumičů tak, jak potřebujete, takže to vyzkoušíme, nevím, jestli nám to půjde, ale bude to první test, který uděláme s těmahle váhama. By the way, i takové profesionální věci všechny seženete na Race Shopu. Tyhle váhy jsou přímo z Race Shopu. Je tady kufřík s počítačem a jsem na to sám zvědavý. Chtěli jsme to i na závodňáky, uvidíme, jak to bude fungovat, jak to bude makat a jestli to zvládneme. Takže to si ještě v dnešním díle určitě uděláme a půjdeme to projet. Já se na to mega těším, protože to fakt na tom podvozku to brutálně plavalo a ještě jak byl pak odpojený ten stabík, tak to bylo úplně mega neřiditelné to auto. Přeskládáme to a půjdeme se s tím projet. Změna plánu nakonec. No. Tak tím pádem v tomhle videu uvidíte kompletní proměnu ze sedmičky na devítku. Protože zítra nám volali kluci z lakovny, že zítra budou všechny díly nalakované. Takže to znamená... To znamená co? Že zapneme ještě tady tu kamerku, dáme ji na timelapse a uděláme takovéto proměna Eva v 10 minutách. Jak je lehká ta kapota, to je úlepšená. Teďka taky ten fail. No, nebo ty věci. Každopádně, přijeli nám z lakovny věci. Přijeli nám z lakovny věci. A... Ještě tady dopředu prosím nějaké. Už to tam si... Počkej, Hanďo, vydrž. To, tady musí. Počkej. Přivezli jsme z lakovny věci a vypadají brutálně. Kluci dělali strašně moc těch testovacích nástřiků, aby zjistili, který na to sedne. Protože to není originál barva, úplně originál. A byl to trošku pain. Každopádně jsme se hecli. A dneska budeme ještě skládat. Piranice, oh yeah! Co bude skládat? Na to stejně přijde to lipko ještě. To je vlastně ten devítkový? Jo. Tohle je lehké, je to lehočké svině. Tam já to nešlapněte teďko. Proč jako? Já bych to pošlapal. Kapatou hlavně, že? Jo, že by byla sranda aspoň. Já jsem na to mega zvědavý, kámo, protože ta kombinace... Ježiš, to je ani nárazník do prdele! Krása, že? Jo, kámo. To jsem spíš mohl teďka ještě nechat a budem to brát postupně, prosím. Jo, já jsem si to chtěl jenom podívat, víš? Bude to dobrý. Pane šéfe, bude to dobrý. Takže,
Co nás všecko čeká a nemine? Co potřebujete všecko k tomu, abyste přeskladali sedmičkové Evo na devítkové? Je super, že blatníky vám zůstávají. Už jsme se poučili, takže máme tady tyhle pěkné igelity na blatníky. By se náhodou nestalo, že to těma našima půpkama ošuchtláme. Počáhám, už máte špupek. Objednali jsme tady ještě nový kryt na svody. A máme tady vlastně světla. Máme tady tenhle rám. Jsem objednal z shopu. A to je rám vlastně za zadní sedačky, abyste tam mohli plnit pásy. Takže už konečně se nebudem muset vymlouvat, že nechci nikoho vozit vzadu, prostě se tam nevleze. Takže bože. Potom nám přišla ještě rozpěra do kufru. Races. Tady takováhle. Takže tu si namontujem. A přišli nám, vlastně máme kompletně všechno. Máme všechny uchytky, všechny masky, všechny lipa, všechny šroubky, úplně všechno. Ještě budeme objednat interkuler, jsme se rozhodli. Ale přišli nám jiné světla. Tady je lišta na okno. A přišli nám i nové černé světla. A budeme ještě vést dneska dlouhou diskuzi. Jestli půjdou červené světla na červené, anebo půjdou černé, a černé půjdou na žluté, anebo tam zůstanou červené. To je jako pozbytečné. No ne, jakoby jedna sada půjde tam nebo tam. Protože já jsem vlastně, když jsem kupoval Evo, tak už tam byl uštiplý rožek na světle. A mě to strašně štvalo, tak po třeba 6 letech jsem se rozhodl, že si koupím druhé světlo. A víš, že počkej, já nám řeknu, že víš, že v tomhle videu už to jdeš dvakrát porovnat. Já vím, ale já potřebuji to ještě, já jsem hrozně nerozhodný tvor. Ještě jsem konečně koupil tuhle gumičku, která jsem si myslel, že nejde sehnat a stojí asi 150 korun. Já nevím. Mně to přijde, že to je takové jiné, víš? Jako je, protože je to černé. Need for Speed, no. Že je to takové, jako by to. Need for Speed. Need for Speed? Need for Speed, no. No ale otázka, jestli víš, že pojď se na to červené. Jakoby, tady to prostě vypadá dobře. Ale to červené to vypadá taky dobře. No, spíš tady. Myslíš, že jo? No, uvidíme, no. Tam na to bych to rozhodně. Protože dívej. No, nevím, uvidíme. Jako naštěstí té operace, kterou přehodí se. Jo, však to je taky štiple. Já mám nové obě. Aha. No, každopádně, proto abyste přeskladali sedmičkové Evo lukem na, ne lukem Skywalkerem, ale lukem, jakože LOOK. My se učím teď anglicky, takže. Zkusit šušen. Tak objednáte vlastně jenom zadní nárazník, blatníky zůstávají, to znamená kapota, přední nárazník, lipko, držáčky a všechny tyhle věci. Takže ono toho vlastně není jako tolik, protože de facto ty auta jsou takhle dost podobné. Určitě si pamatujete Evo M-ko, jsem dal záběry, jak to vypadalo předtím. Teďka jsme vlastně dolakovali spoustu černých částí na tom autě a úplně to změní to auto. Bude to jako masakr za mě. Takže jdeme na to. Ať to lítá. Hlavní podstata věci, proč se to vlastně celé přestavuje, je ta, že sehnat sedmičkové díly jest problém. Sehnat devítkové díly není problém. Takže jsme se rozhodli, že prostě přeskladáme. A taky protože jsem chtěl devítku. Je super, že to už je nalakované z výroby. Já z toho mám hroznou radost, kámo. Jakože, já vím, že někteří evaři řeknou, že prostě přeskladáme sedmičku na devítku, ale mě upřímně se třeba víc líbí sedmička zevnitř, protože je to furt takové ostřejší auto a osmička, devítka už jsou víc civilní. Takže vlastně spojím to, co jsem chtěl s užitečným. Prostě budu mít sedmičkové auto a devítkový luk. Tak, máme připravený nárazník na nasazení. Zjistili jsme trošku pain, protože když se objednal nárazník a pár dílů, tak jsme zjistili, že vlastně nám chyběly kompletně všechny uchycení. Trošku jsme si fišku sacky mysleli, že je dáme z toho starého nárazníku, ale v zápětí se hned zjistilo, že to vlastně nepasuje. Takže jsme museli objednat vlastně přes kamoše Manola z Itálie a z Polska a odevšať všechny originál díly, protože jsem to chtěl všechno z originál dílu, takže každý jeden připínáček, každá jedna uchytka je všecko originál. Těhle sáčku bylo třeba podle mě tak 150 tady, ve třech krabicích to přišlo.
ale bude to poskladané tak, jak to vyjelo z fabriky. Znamená všecko originál, náfuky, všechny ty tahokovy jsou originál, všechny držáky jsou originál, tady to vidíte. Že to není prostě žádný ojeb udělaný, ale chtěl jsem to tak, aby to jenom nevypadalo, ale to fakt bylo tak, jak to bylo originálně. No, krásně tyhle plíšky, které vlastně drží ten nárazník a vlastně, ty říkáš, Hanži, že to je ještě na zadek, a i tady ty věci, že? Tady tyhle plechy. Já jsem vlastně, když jsem skládal moje Evo, tak jsem tam ty plíšky nedával, protože jsem už šetřil budget a byla to chyba, protože jsem se na tom dojebal. Vlastně to několikrát odpadlo, ten zadek, myslím, že? Tam byl s tím problém. Takže teď jsem se poučil, všechno je fakt Origo o Mitsubishi. Nebudu vám radši říkat, kolik dostal peněz, protože jsem dostal trošku v šoku. Ale bude to boží. Ale už s tím asi nebudu jezdit palby. Nebo já nevím vlastně, no, ale asi ne spíš. Uvidíme, dáme to všechno do PPFka. Ten nárazník je fakt krásný, je tam i to originál lipo. To je taky zlakované pěkně do černá. Plus tady jsou všechny mřížky, všechny těsníčka, úplně všechno. A křídlo máme vlastně tady vzadu, že? Jo. To Patrik říká, že může namontovat na auto, že se mu to líp bude lepit na autě. Tady mám i černé středovidlo toho křídla. Hani teďka domontovala tady všechny plechy na to, aby mohl upevnit ten zadní nárazník. Ono se tam Hani nituje všechno? Je to jako, že podle katalogu je to na nity? Mm-hmm. Nebo ty nity k tomu přímo jsou? Nejsou. No, byly by, kdyby je typ jako objednal. Okay. Takže tam dáváš vlastně jakoby naše, takhle na nitu není co jako posrat. Přesně tak, paní Tofová má naprosto všechno. Přesně tak. Ok, takže teďka tam dáváš ty vystužovací plechy a potom už to půjde taky na auto. Ještě potom kola, podvozek tam je, stabiky tam jsou a plus celý interiér je vlastně ještě u Patrika, protože ten šel do PPFka. Vlastně celý je zlakovaný kompletně a dal jsem ho do PPFka, ať se to nepoškrábe, plus jsem objednal ještě volant v Momo edici podle té ručky. A to objevil Krišty, na tom volantu jsou vlastně vytištěné, na té Alcantaře jsou vytištěné okruhy různé a mega se mi to do toho auta hodí, tak jsme to objednali. Nakonec jsme dali černé světla tady na tohle auto, uvidíme, když to přehodíme, ale mě to asi baví, jsem zjistil. Takže už se to pomaličku blíží, já vám tady dám časozběr a pokračujem. Evo 9. Celý ten předek se polepí do PPFka, je to kvůli tomu, aby to nebylo ostřílené hnedka od kamení. To znamená, že se polepí kapota, nárazník, světla, ty černé laské věci, blatníky, ačkové sloupky, zrcátka, prahy, spodky dveří a za kolama. A tak, takže já jdu pracovat. Tak se mějte hezky. Ahoj.